Aha. Každopádně asi nechám tady tu zbraň, mě vyhovuje více. Sem nemám jít. Dobře. Teď co? Jo, tady, aha. Aha, no tak to mi řekně to, co mi měli říct dřív. Ne, já se nechci s nikým sejít. Tohle mi se mi nelíbí. Jdeme tady zase náš YOLO styl. Je tady docela dost, to jo. A tohle by šlo, tohle by šlo jako zneškodnit jako normálním. Ježišmar, já jsem si nevzal ani na sebe maskování. Ne, už si nevezme žádný luk. Ha? Je nešiká, on se sám odpálil. Co ti lidi dneska neudělají? Pro views. Byl jste říká dneska. Tady spoustu, ale spoustu nějakých celáků. Pochoduje. To jsou náboje, ok, už tam jdeme. Alarm. To nevěstí nic dobrého, když tady je červená barvička, která nás svítí. Tak, tady jsou náboje, děkuji. Jdeme dál. Tomu se říká slušná továrna, nebo slušné generátory. No. To musí produkovat vatu, energie, to musí být šílené. Vlastně oni tady vyrábí elektřinu, ano. Ahoj. Mně dochází energie. Když mě viděl. Tam je nějaký inženýr. Už není. Tady taky. Já se netrefím, aha. Tak už taky není. Šup. Už taky není. A další inženýros. Taky není. Tak jo. Tady ta strana by byla. Už tady žádný otrava není. By mě tady mohl sledovat. Není. Tak super. Máme ještě 3 šípy. Tak. To je něco na počítači, hraješ nějaký Minecraft, to bys neměl. Když pracuješ. Hrát Minecraft. To se mi nepovedlo. Tak. Mám pocit, že už tady nikdo živý není. Ověřím si to. Munice. Mám pocit, že už ne. Doufám, že mám dobrý pocit. Mám většinou takový ten špatný pocit. Vezmeme si tady náboje. Víte co, jen tak jako pro jistotu do zásoby. Šup. Máme luk, jasné. Tady jako rychle projedu. Tady ty destičky. Aha, tak tady asi dost dobrá radiace. To bude určitě nějaký jaderný. Možný to je. A my máme náš super oblek, takže nám to nic nedělá, my se můžeme tady procházet, kde chceme. No jo, hraje tady Minecraft. No vidíš. Nemáš rád Minecraft, to by se ti jinak nestalo. Můžeme pokračovat dál. Jo, tu brkovnice rozhodně teďko. O, to jsou jumpy, jak. Jak. Kdyby jsem byl nějaký kaskadér, nebo parkourista. Lepší Minecraft, tady hrál Terrarii, to tomu to jsme měli nechat žít.
Vyhrál Terrari. Škoda. Šípy si beru. Monice se hodí, vždycky. Tak, tady máme evidentně jít, ale mě by zajímalo, co je tady. Jestli tam teda vůbec něco je. Zřejmě ne. Tak jo, tak jdeme dál. Jdeme, běžíme dál. Křeslo, tady je virtuální realita, myslím, že to zahrát Minecraft ve virtuální realitě. No. Posadíme se do křesla? Nemůžeme. Tak co to je za křeslo, když se na něj můžeme posadit? Tak to není křeslo to. No, to bych chtěl reklamovat, to určitě je nějaký hauhej, to se křeslo značka určitě. Jo, a tady pokračuje dál naše týrání. Je tady trošičku víc. A já jsem si jako největší chytrák nesebral žádný šípy, takže to vykosíme ručně. Já s tím tak projdu. Aha, máme granáty. Nic máme plnou. Tady máš granát. Čup. A. Říkal někdo granát? Oni mi sem dali energii. Šup. Ale ty máš zájem taky? Tady další jsou tady další zájemci na holení. Tak. Tam někde je. Oh, už na ní. Kam utíkáš? Minecraft si dneska nezahraješ, je ti to jasný. Máš granát. On na mě střílí takovou zbraní, tam mi vysává energii. Dáme hlavičku. Nebude hlavička. Počkáme si, až k nám přijde blíž. Dobrý. Tam ještě jeden, další dva. Oh, barel bouchnu. Super. Tak jo, to by bylo. Nebaví mě je zdekorovat normálním způsobem. A vidíte, jak tyhle je popracovaná? Vidíte to? A když tady střelím do skla, granátem zrovna ne, tak já to sklo můžu zničit. To je hodně propracované, proto jsem říkal, že je to spíš takové demografické. Řekněte mi, v jaké hře můžete takové zničit sklo. A ještě se vezmeme náboje. Já to možná budu trošku stříhat, abyste to neměli takové nudné, nebo to. A myslím, že vykoupat. Ale, já se bojím, že mi to ubere nějaký HPčka. Aj, beru zpět, ono to zraňuje, ale jako výhřivka dobrá. Výhřivka dobrá. Či to jsou nějaký radioaktivní tyči tohle. Věřte mi. Co mi tady bídneš? Za scrap, scrap nějaký zase. Reflexní. No, já nechci tenhle ten scrap. Jo, dobrý. V pohodě. Všechny jsme zabili. A to nesmím zapomínat. Munice, tady musíte pořád plnit munice, tady vám nikdo zadarmo nedá. Aha. Čup, tam jsme tady trošku menší zkratkou. Bereme munici. A jdeme dál.
Aktivovali jsme asi tak miliony alarmů. Však my jsme mistři v tom. Co to je? Nic to není. Já umřu. Dobrý. Jo, jako to můžeme hackovat, to bylo dost neprofesionální, protože normálně by ten náš hacklý roboutek zabil tyto dva pány za nás. Takže bychom si ulehčili naší práci trošku. M4 blok. Ahoj, ahoj. Tak. To musím taky hacknout tohle. Výborně, my jsme úplný hackři. Co pak se tam děje? Pojďme dál, dobře. Nic tady není, tak běžíme. Remember. Most of them are debt slaves. Sell owns our energy, all of it. You can't pay your bills, you have to work it off. Of course you never do, that's the beauty of it. You get stuck in that workaway debt scheme for life. There's no other choice. Well, there is one. You fight. Here. Jo, teď vám tady vysvětluji situaci. Maybe you'll understand then. Tak. Teď si pustíme zase ukázku. Jako menší. A tohle... To je New York. Energy signature. Why is that? It's Cell. They're channeling energy from alien technology, running their entire global power grid off a single Ceph machine inside this dome. It can't be that simple. It really is, mate. You kill the power, you kill Cell. As simple as you like. No, the Alpha Ceph showed me a vision. We've been through this before. There's got to be a connection somehow. Prophet. The aliens are gone. You finished them off yourself, just a few waifs and strays left. No, there's something more. If we can just find a hint, somewhere here, a clue. Listen, while you were off hunting some super alien that didn't even exist, Cell were busy taking over the world. We need you back in the here and now, boss. We need you to help us stop Cell. There's more than your revolution going on here. I've seen this. Cell are toying with powers they can't begin to understand. Whatever they're doing, it's going to bring about the end of the world. We have to shut them down. Fucking right we do. Let's get moving. Tak jdem do toho. No jo. Tak jsme zpět, ukázky vám musím přeskakovat, protože myslím si, že by nemě tam dali asi copyright. To víte, já jsem takový ten velký kanál, který má miliony views, zhlédnutí, takže porušuju strašný autorský práva. Jako. Ale to nám doufám nevadí, ani vám. A tady můžete ještě poslouchat rozhovor, ale... Pro nás, pro mě i pro vás, to bude konec tady toho většího dílu, který zase rozkouskuju na víc částí, protože vás znám, vy jste prostě líní se podívat na to, co má přes 18 minut, prostě někoho, nějakého no-name člověka.
Tak vám to dělám problémy, ale na 10 minut se kouknete aspoň na ty 2 minuty a řeknete si OK, to je špatný, už se na to dělat nebudu a pak se to podíváte znova. Já vás dobře znám. Tak, jakož teď si můžeme vybrat vlastně někdy trošku přizpůsobit ten styl, kterým budeme hrát. To je poslední věc, kterou uděláme v tomto díle. Dostupné k odemčení. My v podstatě teď si nic jako nemůžeme koupit ani vybrat, protože nemáme žádné body, ale každopádně tady máme zesílení zbroje, redukce zranění po pádu, spálení, zpomalení pohybu v režimu zbroje. A zvýšení na 33% všechno. Když absorbujeme nějakou určitou prostě nějaké určité poškození. Jo, to se vám vždycky jako vylepší. Zrychlení regenerace zdraví, vyšší kritický nárůst zdraví. Když přežijeme 40 minut s kritickým zdravím a víte, že už se nám tady jako něco z toho aktivovalo. Tady pak z té další lišty nic nemáme. Tady máte vlastně jako bez statistiky toho obleku. Proto teda jste si to všechno naťukali, takže tady máme, vidíte, že mám spíš jako zbroj. Jo, tady nic jako aktivovaného nemám z těch dalších políček. Tam se aktivuju zase asi zbroj a výkon a takové věci, protože já budu hrát spíš na ten normální. Jak jste viděli ten můj styl, prostě stealth akce mě moc jako nefunguje. Vidíte tu grafiku? Jsou pěkně hodně velké textury. Nebo aspoň to je dost dobře graficky zvládnuté. Mimochodem, já jsem se četl to ještě takhle, když vám do toho řeknu něco mimo. Takže já to dělám pořád. Tak, v podstatě rozdíl mezi ultra nastavením a tím nejnižším je jenom ten, že tam máte nějaký lepší efekty. Jo, jako grafiku, grafika je v podstatě stejná, nepoznáte. Byla to úplně stejně. Takže mám pocit, že se mi to aktivovalo za mě, ty věci. No dobré. Tak, tady bych to ukončil. Těším se teda zase na další pokračování, který nevím, jestli budem, protože z toho udělám třeba 3 části nebo 2. A podle ohlasu samozřejmě budeme pokračovat. Že jo, to jenom abyste tam měli takový stereotyp, že jenom pořád tam bude ten Roll Call Assert Icon 3, který je dost jako přetočený dopředu. Já mám spoustu dílů, jo, takže čau.